Marně kroužíte kolem Krakonošova náměstí a nemáte šanci najít parkovací místo. To je každodenní situace v Trutnově. Pomoci má zvýšení poplatku za parkování. Několikahodinové stání se více prodraží a mělo by se proto směřovat mimo centrum. Ceny půjdou nahoru plošně. Ty nejvyšší ceny budou na Krakonošově náměstí a v nejbližších přilehlých ulicích. Cena od nového roku bude 15 korun za první půl hodinu a 25 korun za každou další půl hodinu, což je třeba srovnatelné s Náchodem dneska. Nový ceník začne v Trutnově platit od 1. ledna 2022. Zvýšení ceny se pohybuje v závislosti na typu zóny. V širším centru města, třeba ve Spojenecké nebo Nádražní ulici, se za každou hodinu platilo 5 korun, nově to bude 10. Na parkovišti u nemocnice zůstává první hodina zdarma, druhá hodina bude stát 10 korun a každá další započatá půl hodina 20. Kdo bude chtít zaparkovat na delší dobu, ideálně může na závorové parkoviště u střediska volného času, kde bude stát celý den 30 korun. U zimního stadionu se pak i nadále parkuje zdarma. Kompletní ceníky najdete na webu města www.trutnov.cz v sekci Právní předpisy města, vyhlášky a nařízení. Poslední zvýšení cen v Trutnově proběhlo v roce 2004, což je 17 let. V některých částech se dostáváme už vlastně pod náklady toho, co stojí vytištění toho parkovacího lístku, provoz toho parkovacího automatu. Zvýšené příjmy z nově zavedeného poplatku za parkování vrátí radnice zpátky do dopravní infrastruktury města, třeba do rozšíření parkovací plochy u nemocnice.